tady tam. A mám tady už balík. Takže už tady mám toho Batmana, jak jste si psali. Takže já tady to nějak vypadá. A můžeme jít na to. Já si položím telefon. Tomu. Já vám dám do popisku stránku, tam budete mít to. Jo, takže je to tady. Takže super. Takový formulář. Tady je, jo, tady je to samotná hra vlastně. Tak tady to je. Arkham Origins. No, vypadá to dobře ta hra. Nemohl bych na to co dodat. Takže já to tady teďka rozříznu pěkně. A budu natočit i gameplay. Takže to ta druhá stránka. Dobrá. Jo, takže wow, vypadá to dobře. Ty brďo, fakt to je dobrý. Vypadá to fakt dobře hodně. Tady to ještě musíme rozříznout, co? Takže ten Batman je fakt dobrý. Tak Arkham Origins. No, máme to tady, takže první tady máme asi nějaký dodatek, jo, to je první, tady je asi nějaký kód, co? Jo, tady je kód, takže to vám nebudu ukazovat, potom tady je ještě Robinův skin nějaký, no to vám taky nebudu ukazovat heslo, protože to by se mi neplatilo, vy jste mi to čvarli. Potom tady máme nějaký pack, nějaký pack, jo, za dva. Tam nemůžu ukazovat ty hesla, protože to byste mi mohli vlastně čurnout. Takže tady je další, že máme dohromady čtyři. Tak, dobrý. Tady už jsou ty CDčka. Takže vypadá to 100% dobře. Abych vám řekl pravdu. Tak, já si to tady otevřu pomalu, zkrátka chci poškrabat. Kde je disk 1 a tady je disk 2, takže já si zapnu Xbox a půjdu to asi hrát, jo, teda. Tak jo. Takže já si tady dám ty formuláře. No, takže pokud se vám, jo, ještě jsem vám to zapomněl ukázat, ty CDčka. Tady je jedno a tady je druhý. Takže jo, čau.